Tak co, Pavle? Chutná ti můj kuchařský pokus? Co říkáš? Podej mi prosím tě telefon. Tady je doktor Gordon. Sestro, buďte tak laskavá. Dejte věci zemřelého pana Parkera do skladu. Ano, ano, k večeru se stavím na oddělení. Promiň, Jeníku, tvůj oběd je vynikající, ale dnes v noci se mi v nemocnici stala zvláštní věc. Nějaký konstábl přivezl muže v bezvědomí. S krabicí naftalinových kuliček. Žebráka blázen. Prodává námořníkům po hospodách ty své kuličky a vykládá všelijaké historky. Říká se mu naftalín. Je to chudák, nikoho nemá. Sesypal se na ulici snad z hladu. Dobře, děkuju vám, konstáble, můžete jít. Sestro, injekci. Kde to? Kde to jsem? Upadl jste na ulici. Umírám. Georgie, nedokázal jsem to. Vidíš, znovu jsem tě zklamal. Jen klid, všechno bude v pořádku. Doktore, chcete zbohatnout? Když mi slíbíte, že pomůžete jedné ubohé ženě, vím, kde jsou diamanty. Za miliony diamantů. Elizabeth Nousnová bydlí v Kovářské uličce u přístavu. Povíte mi to později, teď si radši zdřímněte. Musíte mě vyslechnout, závisí na tom životy dvou dětí. Dobrá, ale vy mi slíbíte, že zůstanete klidný. Jste hodný člověk. Vaše oči to říkají. Prozradím vám něco, co z vás udělá boháče. Ale polovina všeho, co získáte, patří Elizabeth Nousnové a jejím dětem. Slibujete mi to? Určitě se právte, že nikdy nedotknu. Stáváte se poslední a jedinou naději tří ubožaček. Utekli jsme s Georgem Nousnem v Máka pás lodi Berta Ernestu. Tady mám ještě tetování. Ano, tady. Věřím vám. Dostali jsme se do Manausu. Pak jsme pluli pořád proti proudu. Tisíce kilometrů pralesem, ale vyplatilo se to. Na zpáteční cestě uštkl George Chřestýš. Bůh je mi svědkem, že jsem kamaráda chtěl zachránit, ale sám jsem dostal horečku. Nechal jsem ho v nějaké zřícenině. Myslel jsem, že najdu indiány. Prodíral jsem se pralesem. Byly to nejhorší chvíle mého života. Od chvíle, kdy jsem George opustil, uplynulo celých 14 dní. Nemělo smysl se pro něj vracet, ani bych to nesvedl. Byl jsem polomrtvý horečkou. Odplul jsem zpátky do Kanady s tím, že se vrátím, až se trochu seberu. Slíbil jsem to Georgeovi kvůli jeho rodině, ale nedokázal jsem to. Za celých dlouhých 8 let jsem to nedokázal. Pane Parkere, musíme přestat, dopovíte mi svůj příběh zítra, teď musíte spát. Ne, ne, pamatujte si, pořád proti proudu. Amazonka, Iapura a Paparis. Proti třem vodopádům, za třetím severozápadně, je pohoří. Řeka, horké vody, všude je tam horká voda, velká, kulatá rokle, v ní diamanty, brako, karbony. Na celém světě není tolik diamantů. Mám důkaz. Naftalín. Pak ztratil vědomí a víc už nepromluvil. Za 2 hodiny zemřel. Podle všech příznaků na tropickou horečku. Chudák. Ráno jsem se stavil v té Kovářské uličce, abych dal zprávu o jeho úmrtí. Paní Nousnová má 2 dcery. Ta starší 12letá je tuberkulózní. Myslím, že se málo kdy pořádně najdí. Byli v jedné tmavé vlhké díře. A přitom jsou vlastně bohaté. Pavle, vypravíme se tam. Kam? No do Brazílie, k tomu nalezišti. Jeníčku, bratříčku, ty ses asi zbláznil. No vždyť si mu to slíbil. Hloupost nebyl příčetný. Mluvil o pralese, pak zase o nějaké zřícení. Všechno je to jen výmysl. Před smrtí lidé mluví pravdu.
A můžeme si jeho údaje snadno ověřit v lodní agentuře. Parker, Parker. Ano, v roce 1922 se plavil na Bert Ernestu. Ale dezertoval. S jakým si Newsonem pláchl v makapás lodi. Dobře, byl v Brazílii. Ale našel tam něco? Jeho poslední slova byla, mám důkaz, naftalín. To znamená, že důkaz je tady v té jeho krabici. Ale není, prohlédl jsem ji. Je to obyčejná lepenková krabice. Tak, přímo v kuličkách. Podívej, tahle je nějaká jiná. Je těžší a má jinou barvu. Vypadá to jako sádra. Zkusíme ji rozdrtit. Diamant. Nebroušený diamant. Elizabeth Nousnová je skutečně bohatá. Prostudujeme mapy a vyrazíme. Chceš proniknout bůh ví kolik stovek kilometrů pralesem? To nedokáže mnohý dospělý muž, natož kluk jako ty. Něco takového si nevezmu na odpovědnost. Je mi 16, tak jsem už skoro dospělý. Skoro. Kromě toho, nemáme peníze. Peníze? Jaký peníze? Bez peněz nemůžeš vyrazit ani k turistickým noclehárnám u Niagary, natož do Jižní Ameriky. Byla by to jen jedna jediná možnost. Emers. Milý Gordone, ale nic z toho, co jsi mi pověděl, přece nedokazuje, že na konci té dlouhé cesty skutečně budou diamanty. Emersi, to, co bylo zalito v sádře, je pravý brazilský diamant. Byl jsem uznalce. Jenomže já jsem podnikatel a ne dobrodruh. Dobrá. V tom případě promiň, že jsem tě obtěžoval. Počkej, možná, že pro tebe přece jenom můžu něco udělat. Posílám do povodí Amazonky dva lidi. Chci zjistit, jestli by se tam někde vyplatilo postavit mlýny na Pemzu. Chtěli bychom ji použít místo azbestu. Jestli ti dva budou souhlasit, můžete se přidat k ním. A výlohy s námi? Když najdete diamanty, zaplatíte mi polovinu výpravy. A když nenajdeme nic? V tom případě to bude moje přátelská služba bývalému spolužákovi. Souhlasíš, Gordone? Aby ne. Jsi přece jen kamarád, Emersi. Mám tam dole obchodního partnera, nějakého seniora Sabáta. Napíšu mu, aby se o vás postaral. Června 1930. Ode dneška vedu tento cestovní deník. Opouštíme kanadské břehy na zaoceánské lodi Eureka. Pánové, můj bratr Jan. Snad vám připadá trochu mladý na takový podnik, ale je samostatný a už i ledacos zvládne. Chce jednou být inženýrem zeměměřičem. Umíš zakreslovat do map? Ano, pane. Výborně. Budeš kartografem výpravy, mladý muži. To je inženýr McClifford, jeníku geolog a výtečný znalec Jižní Ameriky. No, no, za stolik nepřehánějte, doktore Gordone. Říkám jen to, co jsem slyšel od Emerse, a ten si pro svůj podnik lidi jistě dovede vybrat. No, o tom není pochyb. A to si ještě podívejte na jeho ruce. Nezdá se vám, že by na takovéhle tlapy měl mít zbrojní pas? Peter Regan, mechanik, bude pilotovat hydroavion výpravy. Váš cíl, pokud vím, je trochu nejasný. Musíme se po Amazonce dostat k řece Ijapuře. Jsou na ní vodopády. Nad druhým z nich se do Ijapury vlévá Apaparis. Naše cesta vede proti jejímu proudu někam ke kolumbijské hranici. Někde tam snad je další vodopád. K tomu se musíme dostat. No ale někde, někam, snad. Co takhle, chlapče, poradit se s mapou? Mlčí. Nikdo neví, kudy ta řeka v horním toku teče. Jedeme do neznáma. V podstatě míříme vy i my do stejné vulkanické oblasti. Proplujeme napříč skoro celým kontinentem. Od ústí Amazonky do vnitrozemí, takových 5-6 tisíc kilometrů. Tomu už říkám výlet. Tak tedy, přátelé, hodně zdaru na cestě za Emersovou Pemzou a Parkerovými diamanty. Vy
Vítám vás, kavaléros. Jménem svého šéfa, senora Sabata, Macapá. Děkujeme. A kdo jste vy? Já jsem Alfonso Martinez, dozorce. Mám příkaz pečovat o vaše pohodlí a přepravu zavazadel. Dovolil jsem si zajistit říční parník, který nás dopraví na haciendu senora Sabata. Výborně, to rádi slyšíme, člověče. Jestli dovolíte, dohlédnu teď na přikládání zavazadel. Ne, ne, není třeba. Zařídíme to sami. No prosím, jak si přejete, senore. Budu čekat v přístavu. Poroučím se, caballeros. Všimli jste si těch jeho očí? V životě jsem neviděl mulata se zelenýma očima. Podle mě je to skvělý chlapík. Ušetří nám spoustu námahy. Myslím, že vůbec nebylo potřeba, aby Emers o naší cestě někomu psal. Ale proč? Nemůže přece škodit, když se tu máme na koho s důvěrou obrátit. No právě o tu důvěru jde. Rád bych věděl, co Emers tomu svému partnerovi napsal. Nic o diamantech. To byla moje podmínka. První kilometry napříč Jižní Amerikou. Už sama Amazonka je obrovský zážitek. Valí se, kávově hnědá, mohutná, nepokořitelná. Nejkrásnější jsou večery, hlavně západy slunce. Na břehu se denní svět ukládá ke spánku a druhý noční procitá. Ráj. Říkám vám, je to ráj. Viděno z paluby parníku se studeným drinkem po ruce snad. Ale ve skutečnosti je to pařeniště nemocí. Plyny, bahno, vedro, hemis, jaguáři, silnější požírá slabšího. A taková malá komáří bestie regane, která vám právě sedí na krku, je schopná naočkovat vám tropickou horečku a zmrzačit vás na dosmrti. Až uvidíte 7metrové vodní hady, přestanete tomu říkat ráj. Já tu zažil chvíli, které připomínaly spíš peklo. Clifforde, dnes odpoledne jsem kontroloval bedny s naším rozmontovaným letadlem a zjistil jsem, že jedna přebývá. V seznamech není. No dobrá, stejně to jednou musí ven. Je v ní kulomet. Přece nejdeme do války, máme pušky. K čemu kulomet? Považujte to za projev mého osobního podivínství. V bedně je i pár ručních granátů. Co kanon, ten nemáme? Budu rád, když ty zbraně nebudeme muset použít. Mimochodem, doktore Gordne, myslím, že byste měl líp zamykat svou kajutu. Jak to? Proč? Před chvílí jsem zahledl, jak z ní někdo vychází. Myslel jsem, že jste to vy, ale pak jsem vás všechny zastihl tady nahoře. Možná, že má někdo zájem o aktovku s vašimi papíry. Nezapomínejte, že jsme na cestě za diamanty. Buďte srdečně vítáni. Můj dům je vaším domem. Vše je připraveno dle přání mého vzácného přítele Emerse. Přijměte prosím zde toto skromné pohoštění. Skromné? Jak to vypadá, když jste neskromní? Tolik jídla pohromadě jsem snad v životě neviděl. Ale vy mi nezřízeně lichotíte, pane Regane. A propos, máte u mě dopis. Já? A od koho? To prosím nevím. Je z vaší vlasti, z Kanady. Ale vždyť odtamtud právě přicházíme. Jak to, že tu je dřív? Paravion, pane Regane. Brazilská pošta jde s dobou. Alfonso, podej pánovi dopis. Děkuji. A cože vlastně vás přivádí do naší divoké končiny? Pemza. Měl jsem za to, že vám o tom Emers psal. Ach, ano, ano, zmiňoval se o něčem takovém. Ale jste vy to, Amerikános a Kanadíos, divní lidé, že neváháte urazit takový lán světa za pouhou lávou. Ale to se mýlíte, pane Sabato. Jestli se našemu příteli Emersovi podaří Pemzou nahradit o dost dražší azbest, vydělá na tom miliony. O,
Tak to je ovšem pravda. A když k tomu připočtete trochu naší touhy po dobrodružství? V tom případě si přijdete na své. U pramenu Japury míníte se plavit někam tam, není-liž pravda? Ano, někam tam. V těch končinách žijí dodnes indiánské kmeny, které dělají canso. Znáte ty lidské hlavy? Malé jako pěst? Nechci vás strašit, to ne, ale vypráví se o těch končinách všelicos. Buďte bez obav, pane Sabato. Dáme si na sebe pozor. Zajisté, jste zkušení muži, že? Dobře, vybavení. Slyšel jsem, že dokonce vlastníte hydroplán. Nejspíš bude dosud v těch vašich bednách, není-liž pravda. Hodláte ho asi smontovat až v Tefe, na poslední výspě civilizace? Zatím ještě nemáme úplně pevné plány. Až na jeden. Rádi bychom si šli odpočinout, señore Sabato. Jistě se neurazíte, jsme unavení. Zajisté. Račte, prosím. Velmi klidnou, dobrou noc, pánové. Napíši o vašem šťastném příjezdu příteli Emersovi. Tak co soudíte o señoru Sabatovi? Prosím? Aha, Sabato. Obětavý a srdečný hostitel. Trochu příliš zvídavý. Úlisný tlusťoch. Regane, nějaká špatná zpráva? Ne. Clifforde, ne, všechno v pořádku. Hello, pánové, okamžik. Přejete si? V Manausu se povídá, že přijela kanadská společnost. Jsem Bob Kenny, kdysi dost známý boxer. Umím anglicky, německy, portugalsky a znám 15 řečí indiánů. Tady jsou moje papíry. Nepiju, pánové, znám kraj, byl jsem u Iapury s argentinskou výpravou. Abych to zkrátil, jestli můžete potřebovat negra, co těmahle rukama roztrhu bu velkýmu aligátorovi, OK, nemám co na práci. Obry, jako vy bys nám možná hodil. Ale bude to nebezpečná cesta. Kam půjdete vy? Tam budu o 10 kroků napřed. Potřebuju si vydělat na cestu do státu. Mám tam bratra a rád bych ho viděl. Dobrá. Bobe Kenny, přijímám vás za člena výpravy. Za pár hodin vyrážíme do Tefe. Parník se plazí jako hlemíšť proti proudu. Míjíme indiánské vesnice s chýšemi na vysokých dřevěných kůlech. Amazonka je tu široká už jen 6 až 800 metrů a občas se v ní vyskytují nebezpečné mělčiny. Každý den po setmění radši zakotvíme a držíme hlídky. Co je? Co se děje? Kdo je to? Já, Bob, Mr. Clifford. Myslím, že proti proudu pluje loď. Zhasni rychle však na světla a probuď kapitána. Hned jsem na palubě. Psst. Ticho. Slyšíte? Už je vidím. Tam uprostřed. Šlapou si to plnou parou. Ale proč pod mě? Může mít jen jediný důvod. Nechtějí, aby o nich někdo věděl. Nás naštěstí neviděli, splýváme s břehem. Myslíte, Clifforde, že jsou tu kvůli nám? No, uvidíme zítra v Tefe. Třeba je tam potkáme a všechno se vysvětlí. Tak to je ta slavná výspa civilizace. Těch pár rozpadlých baráků a bambusových chatrčí. Dřív, dokud se kolem těžil kaučuk, vypadalo Tefe jinak. To by se zdivil, jak to bylo živo. Hej, vy tam na břehu. Neviděl tu někdo kolesový parník? O, v noci tu jeden na chvíli přistál. Taky se ptali po nějaké jiné kolesové lodi. A kam odpluli? Kam? Do tmy. Mohou být jedině někde dál proti proudu. Kdyby se vraceli, určitě bychom si jich všimli. To není tak jisté.
Dolu po proudu mohli plout bez páry, takže bychom je neslyšeli. Není moc pravděpodobné, že by si někdo udělal noční výlet do Tefe jen proto, aby se tam poptal po cizím parníku. Vzhledem k tomu, že široko daleko není jiný než ten náš, zajímají se tedy asi opravdu o nás. No dobrá, víme o tom. Ale teď do práce. Vy, doktore Godne, běžte do města najmout veslaře a nosiče. Takových 12 chlapů budeme potřebovat. Vy, Regane, začněte montovat letadlo. Bobe, ty běž najmout 5 velkých kánoí. OK, Mr. Clifford. No, my dva jené. Vyzkoušíme vysílačky. Letí. Za chvíli se s ním pokus navázat spojení. Až ho budeš mít, zavolej mě. Podívám se zatím, jak to vypadá se sítěmi proti Carapanas. Co je to Carapanas? Moskyti. To bylo první slovo, které jsem se před lety u rovníku naučil. A to druhé? Surukuku. Jedovatý křovák. To je chřestýš, který nemá to varovné křestidlo na ocase. No a pak guaguariagua. Stěhovaví mravenci. Zničí všechno, co jim stojí v cestě. A Makumu, to je taková řvavá zátopová vlna řeky, která zasáhne kilometry země. Ta vlastně dala Amazonce jméno. Pak masožravé ryby, piranhas, za několik vteřin ohlodají metrákového pekary do kostí. A hned potom přišly lesní šváby, pavouci, vosy, baratas, kukuračas. Slovník jedna radost. Tady XW1, tady XW1, volám XW2, přepínám. Tak co, pořád nic? Několikrát jsem přesměroval anténu, ale není to nic platný. To je tedy zvláštní. Je pryč už přes půl hodiny. Co, když se mu něco stalo? Regan je zkušený pilot. Tady XW1, tady XW1, volám XW2, přepínám. Tady XW2, slyším vás. Konečně, dej mi ho. Regane, kde jste byl tak dlouho? Slyšíte? XW2, ozvi se. Jo, já vás slyším. Tak kde jste lítal? Odpovězte. Všechno v pořádku. Start bezvadný, motor běží jako hodiny. Poloha? Asi 50 kilometrů severně od vás. Pode mnou jsou lesy a 3 koryta řek. Moment, teď vidím. Zůstaňte napřímu. No, ten z toho dělá detektivku. Pode mnou kotví parník. Je na jednom z ramen Iapury. Podívám se na něj trochu blíž. Rome, co blbnou? No to snad ne. Co se tam děje? Mluvte přece! XW2, volám XW2! Myslím, že po mně vystřelili. Vracím se, konec. Vidíte ty dvě dírky v křídle? 2 metry od mého sedadla. Kdybych spadl do pralesa, nikdo na světě nezjistí, co se přihodilo. Viděl jste někoho na palubě? Ne, parník byl úplně mrtvý. Nikde se nic nepohnulo. To je trochu silná káva. Neměli bychom to hlásit policii? Žádná policie na světě vám nezaručí bezpečnost v divočině. Velitel nám spíš bude bránit v cestě, aby se zbavil zodpovědnosti. Přece si to nenecháme líbit. Čekají nás severně od Tefe. My se proto vydáme na jih. Zpátky po proudu Amazonky. Jak to? Chcete se vrátit? Ne, to rozhodně ne. Ale zvolíme jiné rameno Iapury. Tím je se třeseme. Nikomu však ani slovo. I veslařům to řekneme až při vyplutí. A ještě něco. Bobe, přines bednu s kulometem. Namontujeme ho do letadla. Plujeme už třetí den proti proudu Iapury. Po záhadných pronásledovatelích není nikde ani stopy. Regan každé ráno zlétne z hladiny, prozkoumá úsek řeky před námi a vyhlédne tábořiště, kde pak do večera čeká. Všechno jde zatím hladce. Až na jednu drobnou dnešní příhodu. Pane Clifforde! Myslím, že je rozbitá vysílačka. Pane, jo, to by bylo nadělení. Je úplně hluchá. Otevři kryt. No jo. Kdy pak si je vysílal naposled? Včera odpoledne.
Zapomněl si ji vypnout, protože je úplně vybitá baterie. Ale já jsem ji určitě vypnul, pane Clifforde. Bobe, všiml jste si přece, že teď ráno byla vypnutá? Jo, to já nevím. Tyhle krámy stěží rozeznávám od konzerv. No, zatím se nic neděje. Ale příště si dej lepší pozor, baterii nemáme na zbyt. Tak pokračujeme, do toho jedem dál. No, zaplať Bůh. Opravdu si musíš dát pozor, nejsme na výletě. Ale já vím jistě, že jsem ji vypnul, Pavle. A taky si myslím, že tohle není ta vysílačka, se kterou jsem pracoval včera. Prosím tě, jak by to bylo možné? Včera večer jsem obě vysílačky čistil. Pan Clifford říká, že se v tom zdejším vlhku musí pravidelně čistit kontakty. Myslím si, že dnes ráno vzal Regan do letadla mou vysílačku. Jsou sice úplně stejné, ale ta moje měla tady na rohu takové malé škrábnutí. Tak proč si to neřekl? Nechtěl jsem žalovat, ale vím jistě, že včera večer byly obě vysílačky vypnuté. To tedy znamená, že by ji vybil za pouhé 3 dny Regan. Ale vždyť vysílá přesně tolik jako ty. Nevím. Tomu nerozumím. Volám XW1. Ano, jsme doma, poslouchám vás, Regane. Jsem u druhého vodopádu, ale moc se neradujte. Je ještě daleko horší než ten první, dostaneme zabrat. A nějaký zájem o nás tam ze zhora vidět nebyl? Pořád nic, ale viděl jsem něco jiného. Asi 10 kilometrů severovýchodně odtud je nějaká stavba. Stavba? V pralese? Neměl jste vlčí mhu? Kdybychom nebyli v brazilském vnitrozemí, řekl bych, že tam stojí nějaký palác nebo zámek. Jene, co se dá vyčíst z mapy? Nic. Ještě 500 kilometrů západně je zakreslená Iapura, ale všechno po našem pravém břehu je bílé. Halo, Regane, dalo by se tam dojít? Prále jsem těžko, ale teče tam nějaká říčka. Taky bych se na to rád podíval. Pavle, had! Jen klid, já ho držím. Puste ho! Je jedovatý! Střelím! No jo, Giboa je moc jedovatý. Ale já mu nejdřív usek hlavu, než jsem ho vzal za ocas. Člověče, vy jste mi dal. Fuj. Bude dobrá večeře, Mr. Gordon. Clifforde, je ten had vůbec k jídlu? Kenny říká, že je jedovatý. Bez obav bude vám chutnat. Až dojdeme k té stavbě, tak zvlášť pozor na hady. Kamenné rozvaliny jsou pro ně ideální místo. Co byste dělal, pane Clifforde, kdyby vás uštkl jedovatý křovák? 2 dny bych se potil. To myslíte vážně? No, ať už to skončí, jakkoliv člověk se vždycky potí. Hej, pojďte sem, tady je to! Člověče, to vypadá jako nějaký chrám. Starý indiánský chrám. Kde se tu vzal? Uprostřed pralesa. Před 500 lety tady kvetly velké říše, kde dnes živoří tisíce, žili dřív miliony v hojnosti. Moc dobrého naše bílá civilizace indiánům nepřinesla. Ty obrovské rošklebné hlavy vypadají, jako by nás chtěli sežrat. Řeknu vám, archeologové se zblázní radostí. Už jen tohle by stačilo, abychom mohli výpravu pokládat za úspěšnou. No, Jene, teď máš příležitost vytáhnout se jako kartograf. Zaplníme bílé místo na mapě. Hej, Mr. Clifford! Našel jsem člověka! Kde jsi, Bobe? Tady, dole! Je tu nějaká hrobka, nebo co? Za bránou, hned doleva! Jsem, Mr. Clifford. Počkej. Musíme se trochu rozkoukat. Kde máš toho člověka? Tady. Tady v koutě leží. Vždyť je to Kostra. Pokoj jeho duši. Byl to běloch. Vidíte? Má snubní prsten. Tady je puška. Pažba se úplně rozpadla. Ukaž. A, stará americká winchestrovka. Tahle hromádka asi byl jeho ranec. Otevřte tu krabici, Regan. Náboje do pušky a nějaký papír. To vypadá
No jistě. Je to list vytržený z cestovního průkazu. Ten muž byl náš krajan. Jor... No... No... Poslední dvě písmena on. Ale to by mohl být George Nelson. V krabici je ještě něco. Ať vysím, jestli tohle nejsou diamanty. Ano, brakokarbon. Až budou vybroušené, dá se za takové tři kamínky leco spořídit. Park nelhal. Tam někde na severu je naleziště. Ne někde. Tady na druhé straně papíru je popis cesty a plánek. Nebo spíše bylo. První pravobřežní přítok Apaparis. No dál je to nečitelné. Řeka horké vody. Prokážeme mu poslední službu, přátelé. Křesťansky ho pohřbíme. Hej, slyšíte? Mr. Egan se vrací. Tak to se tady něco děje. Pro nic za nic by benzínem neplýtval. Jene, zapni vysílačku, snad je na příjmu. Tady XW1, tady XW1 volám, XW2, přepínám. Nic? Nehlásí se. Nevadí, za chvíli ho tu máme. Zdá se, že krouží někde kolem nad pralesem. Kdyby chtěl přistát, museli bychom ho už vidět nad řekou. Vůbec nechce přistát, letí pryč. Tomu tedy nerozumím. Jene, kdy máte pravidelnou relaci? Za 20 minut. Volej ho už teď. Tady XW1, tady XW1, volám XW2. Čestné slovo, Clifforde, nehnul jsem se z místa celý den. Proč jste se tedy neozval v době smluvené relace? Proč? No, já vím, že to nezní nejlíp, ale prostě jsem usnul. Je to hrozná nuda dřepět celý den na jednom místě. Kdo nám to tedy kroužil nad hlavou? Jsme stovky kilometrů od obydlených míst, Regane. Já to nebyl, proč bych vám lhal? Pozor! Máme návštěvu. Indiáni. Chývarové. S těma není žádná legrace. Zeptej se jich, co chtějí, Bobe. Kua, kua, kaňa, kacha. Ana miňoče, rere, sipa, e. Nabízejí se jako průvodci nebo nosiči. Všimněte si jejich vlasů. Mají v nich zastrkané cigarety. To bych rád věděl, kde k ním tady přišli. Bobe, poděkuji jim, jak nejzdvořile jí umíš a nějak šikovně odtud vypoklonkuji. Tato slova píši při svitu brouka. Chytil jsem si asi 4 cm velkého brouka, při jehož světle se dá docela dobře psát. Až dopíšu, pustím svou lucernu zase na svobodu. Přestávám věřit Reganovi. Před chvílí jsem zjistil, že chybí další baterie do vysílačky. Tohle chlapíka jsem přistihl, jak poslouchá za vaším stanem, Mr. Clifford. Když mě uviděl, začal utíkat a vystřelil na mě. Tak jsem po něm sáhl a hodil si ho přes rameno. Kdo jste a proč jste tu slídil? Tak mluv. Jestli tě jednou vrazím, další už nebudeš potřebovat. Nemáte právo mě držet. Kdo vás poslal? Nikdo. Snad mi nechcete namluvit, že se jen tak nalehko procházíte pralesem. Nic vám neřeknu. Dobrá, svažte ho. Třeba si to do rána rozmyslí. Jinak ho po návratu předáme brazilské policii. Dokončuji zápis ze včerejšího večera. Zajatec do rána zmizel. Utekl. A hlídku měl kdo? Regan. Clifforde, já a můj bratr bychom si s vámi chtěli promluvit. Co se děje? Přiznám se, že jste mi ze začátku připadal zbytečně vylekaný. Teď vidím, že vy jste byl prozíravý a já neskušený blázen. Jít za diamanty skutečně není jen tak. Ano, zdá se, že toho někoho máme pořád za patami. Právě.
Nechceme, abyste riskovali kůži kvůli našim diamantům. Pokud něco najdeme, rozdělí se náš podíl spravedlivě mezi všechny členy výpravy. Ještě jsme nic nenašli, Gordne. Ale v každém případě si velmi cením toho, co jste řekl. Dobrá. No a teď k Reganovi. Máme důkazy, že před námi něco tají. Vybil od začátku cesty už 3 baterie. Sám jste viděl, že se občas nehlásí ve smluvenou dobu. Dnes v noci nechal utéct zajatce. Myslím si, že nás zrazuje. Pozor, mladíku. To je silné slovo. Bohužel jsem se osobně přesvědčil, že vysílačkou hovoří s někým mimo tábor. Kránu mě vzbudil jeden z veslařů. Měl zhnisanou ránu na lýtku a bolesti nemohl spát. Šel jsem si pro karbidovou lampu a cestou jsem zaslechl, jak Regan ve svém stanu s někým mluví. Bylo mi to divné, věděl jsem, že má být na hlídce. Pak jsem škvírou zahlédl magické oko vysílačky. To mi tedy říkáte zatracenou věc. Ale nedává to tak docela smysl. Proč by k nám posílali špeha, když by ho měli mezi námi? Třetí vodopád. Jsme téměř u cíle své cesty. Severozápadně odtud se zvedá pohoří. Přesně tak, jak pověděl Michael Parker před smrtí. Tam někde je to místo. Jenže my zůstáváme na břehu Apaparis. Inženýr Clifford celé dny sbírá svoje vzorky. Chápu tvou touhu po horách. Ale já musím Emersovi najít lávu tam, odkud jí dokáže za rozumnou cenu odvést. Jediné cesty jsou tu řeky. Musím tedy hledat lávu ne v horách, ale u řeky. A diamanty? Dočkáš se, chlapče. Clifforde, přítok zprava. Dobrá, leďte nad ním. Hlavně co nejníž, ať nás není z široka daleka vidět. Vidíte ten opar nad hladinou? Řeka horké vody. Vpravo se ukazuje nějaký kanion, stočte to tam. Vypadá to jako obrovský kráter. Nejsme na místě, Clifforde. Ten jejich Parker mluvil o kulaté rokli. Ale možná, že mu leta vzpomínek kanion zmenšila. A co když z diamanty to bylo naopak? Z mála se stalo hodně. Zajímal by mě ten útvar uprostřed. Kružte nad ním, co nejníž. Taková malá sopka na dně velké. Ano, je to vyvřelý útvar. Někdy obsahuje bohatou souvislou kapsu drahokamů. I pak se mu odborně říká diamantová studně. No to je skvělé. Takovou studánku přece hledáme. Vyčkejte času jako husa klasu, Regane. Teď hlavně najděte místo k přistání. Někde co nejblíž. Pavle, vstávej, slyšíš? Mám Regana. Co? Kde? Kde ho máš? Před chvílí se vykradl ze stanu, aby ho hlídka neviděla a namířil si to k letadlu. Myslíš, že chce odletět? Letadlo je vysílačka. Rozumíš? Vyladil jsem si ho a opravdu někoho volá. Poslechni si ho na druhých sluchátkách. 351, NCV 351, tady K15, volám... Zatím pořád volá tenhle znak, ale nikdo se mu ještě neozval. Poslouchej, jak se ti tak rychle podařilo najít jeho frekvenci? Už dvakrát jsem si všiml, že jeho vysílačka na ní zůstala vyladěná. Máš nebezpečně špionážní vlohy. Nepustil jsem ho z očí od chvíle, kdy se s Cliffordem vrátili z průzkumu. Teď ví, kde diamanty jsou a chce to povědět těm svým lidem. Tady NCV 351, jak mě slyšíš, K15? Přepínám. No konečně, Alfi, jsem jak na trní. Tak co, podařilo se? Ne, ale není to už potřeba. Našel se ten pravý. Co? Takže je venku? Definitivně, Petře. Dnes poledne. Sláva Bohu na výsostech. Alfi, já se asi radostí zblázním. A představ si, kdo je ten pravý. To neuhodneš. Kdo? Šéfův syn.
šéf se osobně přišel Johnovi omluvit do vězení. Rozumíš tomu, Pavle? Ne. Vypadá to jako nějaká soukromá historie. Jeníku, tak se mi zdá, že jsme Reganovi křivdili. Konečně v horách. Kvůli letadlu táboříme u malého jezírka, asi 3 kilometry od Diamantového kaňonu. Nad námi se tyčí vysoká hora se sloupem bílého dýmu na vrcholu. I jinde začínají vyrážet z rozervaných skal obláčky páry. Měli bychom odsud zmizet, Gordone. Zbláznil jste se, Clifforde? Teď? Vidíte tenhle kus? No, pěkný, pěkný. 3 karáty váhy. No, a to už je 5. od rána. A jen zděr pro nálože dynamitu. Počkejte, až to tu odpálíme. A co tohle? To vám starosti nedělá? Občas to pšoukne. Je to jen pára. No, jenže z přetopeného kotle, Gordone. Stojíme na něm. Když jsme tudy před několika dny letěli s Reganem, neviděli jsme nic, hory byly klidné. Ale teď tady každou chvíli může začít peklo. Zdržíme se jen nejnutnější dobu, to vám slibuji. Přece neodejdeme od studánky, aniž bychom si nabrali. Hotovo, Mr. Gordon! Můžeme to zapálit! Dobrá. Všichni do úkrytu! Střílejte, Bobe! Tahle sklá sklíčka. Jsou diamanty? Braco carbone! Braco carbone! Neuvěřitelné. Ten jediný odstřel stačí pohnout světovým trhem. Je toho tu za miliony. Sbírejte, Bobe, vem si to na starost. Do toho koženého pytle. Jene, Gordone, jsi nejbohatší člověk na světě. I taky, Clifforde, na koho se tu podíváte, je boháč. Sbírejte, sbírejte. Co je tohle? Nějaká opožděná ozvěna? Pane Bobe, to nám duní pod nohama. Sbírejte, nestůjte a sbírejte. Ten náš odstřel byla asi poslední kapka do poháru. Teremonto! Země třesení! Vyštějte! Láva! Palí se sem láva! Utíkejte z kanionu! Jdeme! Jsme všichni. Nikdo nechybí. Nikdo, Mr. Clifford. Běžel jsem poslední. Jsi v pořádku? Je ne. Celkem jo. Jsem jen trochu popálený. No, to myslím, všichni. Bobe, kde je Pytel? No, což Pytel, ten by tu byl, Mr. Gordon. Ale cestou jsem vletěl do nějaký díry a ta zatracená věc se roztrhla. Tahle hrst sklíček je všechno. Co na dně zbylo? Byl jsem nejbohatší člověk na světě. Ale jen 5 minut. jenom 5 minut. Naším štěstím bylo, že krátce po výbuchu sopky začalo pršet. Prý to tak obvykle bývá. Naleziště starého naftalína však vzalo úplně za své. Když jsme se ke kaňonu vrátili, byl změněný k nepoznání. Všude láva a skály, zřícené po zemětřesení. Zůstáváme několik dní u jezírka, abychom se zotavili. Hej, Regane! Zdá se, že tu máte kolegu. Vidím. Americká mašina s namontovanými plováky. To mohl být on, koho jste tenkrát slyšeli. Chce přistát. Bane, co?
Co to ten člověk vyvádí? Bomba! V zemi! No, bomba naštěstí ne. Byl to jen pořádný dřevěný špalek. Ten dobrák nám zřejmě chce rozbít letadlo. Tak to ne, tomu nedovolím. Vrací se. Pro boha, vždyť on po Reaganovi střílí. Regane, pozor! Pušky a salvami po něm. Zbraně sem. Reagan už je u kulometu. Tak s tím ten s tím špalkem nepočítal. Najednou má hlavu v pejru. Hoří. Reagan ho dostal. Hoří. Chce přistát. Běžte někdo za ním, ať nám neuteče. Jo, už pádím. Půjdu taky. Ne, ne, hochu, ten chlap je všeho schopný. Amen. Teď už sotva bude nebezpečný. Přistál trochu tvrdě. Regane, vy jste nejen senzační pilot, ale i střelec. Poslyšte, vždyť vy krvácíte. Ukažte, ošetřím vás. Pálil po mně darebák, proto jsem asi tak dobře mířil. Regane, my se vám musíme omluvit. Za co, pro boha? Všimli jsme si, že často s někým tajně mluvíte rádiem. Podezírali jsme vás. Aha, tak proto to ochladnutí. Všiml jsem si. Vzpomínáte na dopis, který mě čekal u pana Sabata? Dozvěděl jsem se z něj, že mi v Halifaxu zatkli otce. Proč jste nám to neřekl? Protože ho zatkli za krádež. O tom se dost špatně mluví. Ze sejfu jeho šéfa se ztratilo 10 000. A klíče od něj měli jen dva lidé. Šéf a můj otec. Nejdřív jsem uvažoval o tom, že se vrátím, ale pro vás by to asi znamenalo konec výpravy. Naštěstí mám v Halifaxu kamaráda, radioamatéra, který mě informoval, jak celá ta věc probíhá. Měl jsem starost o matku. Muselo to pro ní být hrozné. Naštěstí se nakonec našel pravý viník. Ano, to my víme. Jednou jsme vás dokonce odposlouchávali. Moc nás to mrzí, Regane. Promiňte. Asi je to i moje vina. Přeci jenom jsem měl něco říct. Doktore Gordne, budete mít práci. Ten chlap to přežil, ale je zřízený. Jmenuji se Winter. Jsem Američan. Rádi bychom věděli, ke komu patříte a co od nás chcete. Letal jsem pro nikaragujskou státní společnost, ale zúčastnil jsem se stávky a vyhodili mě. Tady v Brazílii se mi nabídl dobrý job. Well, tak jsem ho vzal. Střílet po nevinných lidech, tomu říkáte dobrý job? Senor Sabato tvrdí, že jste mu vzali plány diamantového naleziště. Tak senor Sabato, náš přelaskavý hostitel. Ten tlušťoch se odvážil až sem? Senor Sabato je na své haciendě. Poslal za vámi Alfonza Martineze s několika lidmi. Chlapíka se zelenýma očima. To naleziště objevili před mnoha lety 4 kanadští námořníci, můžeme to kdykoliv dokázat. Tak proto mluvil o indiánech, kteří dělají cansu. Má v úmyslu vyřídit nás a svést to na divoké indiány. Zdejte se! Vydejte nám zbraně! Jste obklíčení! Rome, jsme tu jako na jevišti. Tohle místo se nedá bránit. Kdybych se dostal k letadlu, hodil bych jim na hlavu pár granátů, to by je přivedlo k rozumu. Nabídněte mu místo, kde jsou diamanty. Ví, že naleziště zaniklo, sledovali jsme vás. Senore Martinezi, máme před sebou několik neděl cesty pralesem. My svoje zbraně potřebujeme. Jestliže je okamžitě nevydáte, začneme střílet. Upozorňuji vás, senore Martinezi, že jsme v radiovém spojení s vaší policií. Jestli se nám něco stane, nevyváznete z toho. Jste na území Chývaru. Jsou tady s námi. A mají velký zájem o vaše hlavy. Brazilská policie je vůbec nezajímá. A my tu zase máme vašeho pilota. Když budete střílet, ohrozíte ho. Nabízíme vám polovinu diamantů, které jsme vytěžili, když nás necháte projít. Předejte všechny diamanty Vintrovi a nechte ho odletět vaším letadlem. To by se mu líbilo darebákovi, aby nás měl tím spíš v hrsti. Přistupte na to, Clifforde. V téhle situaci nám letadlo stejně není nic platné. Když mi zaručíte beztrestnost, až se dostaneme dolů do civilizace, tak vám pomůžu. Jak, Vintře? Shodím ty granáty. Proč byste to dělal?
Mohli jste mě nechat uhořet, ale neudělali jste to. Kromě toho se mi nelíbí, jak mě senior Sabato napálil. Mně se zase nelíbí to, co nám nabízíte. Známe vás všeho všudy 2 hodiny. Kaliforde! Je to jediná naděje, která nám zbývá. Uvědomte si, že mezi sebou máme 16-letého chlapce. A kde berete jistotu, že granáty nespadnou na hlavu nám? Pak už budou mít všechno. Letadlo, svého pilota, diamanty a nás pohodlně z krku. Já bych věděl radu. Mr. Winter, tohle je dynamitová patrona. Já k ní takhle přivážu pytlík, co jsou v něm všechny naše diamanty. A když uvidím, že to s náma nemyslíte dobře, tak tu patronu zapálím a hodím. Všechna sklíčka, fuč! Člověče, vy nenosíte hlavu na krku nadarmo. Kde jsou granáty? Alfonso, je to all right! Nesu brako karbone! Budeš spokojený! Jestli tohle dobře dopadne, dáme modlení. Ta Bobova finta je přece dobrá. Co by jim to všechno bylo platné, kdyby přišli o diamanty? Pořád ještě je možné, že si Winter chce zachránit kůži. Prostě práskne do bot. Ne. Nechce utéct. Vrací se. Tak pro jistotu k zemi. Hurá! Utíkají! Ať je Winter! Šestnáctý den zpáteční cesty. Po proudu plují kánoe velmi rychle. Využíváme i měsíčních nocí. Diamanty uzavřel inženýr Clifford do kusu dutého kmene, abychom je neutopili, kdyby se loď převrhla. Dosáhli jsme už posledního vodopádu na Iapuře. Pěkně čistá voda, co říkáte? Nesmočíme se trochu po té dřině? To bych vám neradil, Regane. Piraňas, žravé ryby. Tyhle krvelečné bestie nesnášejí kalnou vodu a po deštích táhnou vysoko proti proudu. Dobrejte. Něco se tam u břehu děje. Letadlo hoří. Kriste, pane. Vodu, haste! Stůjte, Regane. Nemá to smysl. Každou chvíli exploduje nádrž. Jak se to jen mohlo stát? Tenhle to byl. Viděl jsem ho, jak utíká od břehu. To je jeden z Martinezových lidí. Tam je Martinez. Alfonso Martinez. K sakru. Naletěli jsme. Upoutali naši pozornost letadlem a zatím ukradli kánoj z diamanty. Do lodí. Za nimi. Ale jak mohli vědět, kde diamanty jsou? Kmen v kánoji je nápadný. Napadlo je to. Martinezi! Stůjte! Vraťte naše diamanty! Počte si pro ně, gringos! A tohle vám přidám! To byly poslední okamžiky Alfonza Martinéze. Po jednom z výstřelů ponořil veslo, plnou silou zabral a spadl po hlavě do vody. Pronásledovatelé si zprvu mysleli, že ho zasáhli, ale pak se ukázalo, že Martinéz zlomil veslo. Dřív než mu Clifford stačil přispěchat na pomoc, stal se mulat se zelenýma očima obětí piraňas. Šťastně jsme se vrátili do Kanady. Elizabeth Nousnové jsme předali 3 velké kameny, které jsme našli u pozůstatků jejího muže a také ten pár krův. Hrst našich diamantů stačila uhradit polovinu výloh výpravy. Za posledních $70 jsme koupili jízdenku na chicagský rychlík pro Boba Kennyho. Po 3 měsících jsem ze státní geografické společnosti dostal mapu hraničních oblastí Kolumbie a Brazílie. Kde kdo ve škole mi záviděl,
protože v rohu stála jména autorů inženýr Mac Clifford a Jan Gordon. A to byl skutečný konec mého velkého dobrodružství.